Můj pes vyrychlil dál? Jo, jenom ho stačilo kousíček podržet a když tady byl. Výborný, díky moc. Ani zač. Paráda. No, najednou to šlo. Kurva, bylo moc. Zas to chtěl ujebat. Hele, i uličníků. Jako pán.
já taky nevím, ty vole, jak tohle. Ale musím to zkusit aspoň. Ty krávo. Do prdele, Jarcku. To je prudký jak čuba. Děkuji, no, děkuji. Já ti dělám trakci na přední, vole. Bye.